Takže čo ste, frajeři, jo, vítejte zpátky na Mindplexu u Hunger Games, hlásí se vám tým... Banáňu! Normálně, takže na Mindplexu jsem zjistil díky Craftmanovi, že byl update, jsou tady takhle týmy, srdcovej, mangovej, do piče, no na, nic, mi to padá, tak si nebudu stěžovat, no ale prostě jsou tady různý týmy a mohlo by to být takový zajímavý, tak snad budeme mít štěstí a vyhrajeme nějaký ty banány, chci říct hry a oh shit, vajco jsem sebral, ne to vajco, který bych chtěl, vlastně já nechci vajca, no nic, nebudeme se v tom rejpat a jdeme dál. Dobře, spoluhráči, kde jsi? Kde jsi, banáne? Banáne, tamhle, vidím tě, pojď. Pojď, banáne, banán číslo 2 se hlásí. Ale takhle se najde, víš co, nám svítí ty neky žlutě, tak je to jo, to je příjemný, no. No, příjemný žlutý banán. Já jsem tak rád, že nejsem youtuberka, tohle to by znělo tak divně. Možná to zní divněji, tak. No, to teď zní právě, že ještě divnější. No, výborně, tak jo. Ale mám jídlo, jestli chceš. A já mám jedno jabko a jedno vajco, jako tak, doslova myslím tak, vajco, jo, jako ne tak, moje vajco. Ale... tak já ti dám, to bylo blbý, kdybys měl jedno, hele, já ti dám bramboru, jestli chceš. Ty jo, ale to by bylo nepříjemný, když ti pěknou, teplou, mám meč a mushroom, chceš sekeru, o, díky za sekeru, jo, brambory. Tak tady máš tohle z toho, mám 3 brambory díky tobě a mám chestplate, výborně. Tak jsme připravený, banana team, oficiálně fakci prostě, takže jdeme na to. Jsem si nikdy nemyslel, že tohle budu říkat, ale dobře. Ach jo, já když jsem viděl týmy, jsem čekal fakt jako týmy, ale že budou ještě takovýhle názvy pěkný, tyjo, to je super. Ne asi, doufám, že jsme teďka nešli každý na jednou stranu, ne, já jsem šel za tebou boj. Banánku. O, čestka, výborně, banánek. Au, něco praštilo. Klacek, ne můj klacek, ale prostě klacek v čestce, jo. Jasný. Můj klacek je nepraštil, sám. Troufám. Oh my god. Hej, co to bylo? Nebylo to vychceně schované? Ne, ne, to bylo ne, jenom to je jenom nějaká díra tady. Nějaká si... díra v díra na banánek! Oh. Ach jo, oh to je. No, dobrý, nic. Musíme nějak... Tohle jde na YouTube za každou cenu. Ok, tady to jsou ty zasraný baráky, kde bývají česky. Jo, mám bramboru další. Já mám taky, já mám furt nějaký XP botly, tyjo. No to je dobře, nás budou levely na Je, ty už jsi žlutej! No, žlutej banana. Tematický. Tým, oficiálně reprezentuje tým a nestydím se za to, jsem banán, no, jsem hrdej a už slyším exploze. A kde jsi? Prdele, ne, jo, Bordra, aha. Please, ještě ne. Z tebe bude koktejl za chvíli, prosím Pikachu? Tě. Pikachu? Ne? Pane bože, ty se směješ, ale já jsem tady si našel banánový kalhoty, koukej. Mám banánový vidíš, kalhoty. Já jsem trošku schnílej banán. No, jsi se stal moc dlouho na slunci, ale tak jsou vedrák, je to pochopitelný, jo. No, to je docela jo, no. Jdem prohledat všechny banány, chci říct domy a najít užitečný věc. Oh, je, tady jo. Je bedna pod stolem. Tady jsou... Bedna s banánama, nice. XP bottle první, výborně. Pěkný, hop. Co je? Oh, tady byly 2, oni jsem si nevšiml, dobře. Tak jo. No, oh, tady to místo miluju, to je úplně nejlepší místo, kam jsme mohli dojít, tady prostě jsou většinou všude čestky a prostě je to úplně výborný loot spot. To jo no, akorát by to chtělo možná i nějaký lidi, docela bych někoho zabil, rád. No to jako, hele, já vím, že jsme o tom mluvili otevřeně, ale takhle před diváky nesmíš se přiznávat tomu, že máš choutky k vraždám, jo, takže... Jo, já vím, no, já jsem myslel, že bych jenom tak... Jo, hele, super je, že jak byly v bednách ty TNTčka, tak už je můžeš házet. Jo. Oh, jo. A nemusíš Hele. Být Bomberman? Ne, pojď, jo, já se nebojím, ty vždycky děláš nějaký troll a to by bylo. Jasný, no. Ale ono, já bych tě nemohl praštit teoreticky teda. Jo, no, tak to je výborný. Tak já si vezmu kalhoty, vyhodím tady tohle, co nepotřebuji. Máš helmu nějakou? Jako, helmu nemám. Nemáš helmu, tak tady máš helmu v případě. O, bananová čepička. Banana čepička. A máš kamenou tu zbraň? Nemáš, tak tady kdyby no, náhodou, jenom... já vím, že je to na stejno, jo, ale tak kdyby náhodou si preferoval stone, tak máš stone axe. No, jako já ji mám, u sebe už i předtím, no ale dobrý, to je jedno. Dobrý, nevadí, tak máš 2, hele, bonusovej banán. O, oh, tady, jo, je tady, ohoho, ne, co to už bylo? Ne, to už to budou joky. Oh, fuck. Sorry. Oh, to byl ty, já už se lag, že byl nějaký surprise attack, ale koukej, já už mám i nohy, já jsem fakt banán, ty. Tak počkej, nechceš tu helmu ještě. Ne, no i když na ti můžu dát tu chain, jo, já chci být full banán. Ne, já ti dám tuhle stůl
A ty mi dej... Je, to jsem nechtěl. No, tohle to mi nedávej. Jo, tady máš tohle to. A já jsem tak full díky. Banana power. Teď už mě nic neporazí. Teď už mě nic neporazí. Banan mini pies. Tak, přesně tak. Banana gaming. Založíme si společný kanál Banana Gaming. Oh, hele, ale to je docela hezký systém. Ne asi, nový kanál Banana Gaming. Ty vole. Ty týmy jsou užitečný. Ve Sky týmu už je jenom jeden gramar na zi, koukám nějaký. Jo, to je dobrý. Ten právě teďka někdo umřel, ok, to mi nevadí. Aha, tak jeden tým je vyhlazen, nebo víc. Dobrý, tak už je jenom Forest už je kompletní, pak Mango ten je Máme šanci velkou. A tady někdo nechal sekiru, ne, tady nikdo, ne, dobrý, tady nic nebude. Předpokládám. Au, jo, maso tady je, to jsem nečekal. A tady je weed, a je tady ten, crafting table tady je, jo. Super, tak to znamená... Co crafting table? Chlebíčky, tak. Aha, tak jestli chceš, mám ještě jedno obilí. Já mám právě hafu žrádla teďka, takže zatím... Dobrý, tak já jako úplně ne, no. OK. No tak počkej, tak já ti dám, tak... tady máš dvě celý kuřata a tady máš ty tři chleby, to by mělo tak nějak, doufám, stačí. Jo, tak jo, hele, já mám mrkve vlastně ještě, no, no tak jenom pátku tady. No v pohodě. Kde jsou? Kdo? Já jsem vyhodil ty mrkve, oni zmizeli. Koulins, oh my fuck, krásné, ty vole, ty se mě sorry. Tady wrecking ball. Já nevěděl, že na to fungují i ty skilly, počkej, tak pojď. Hele, ale dole jsou další. Já jdu po Mangovi, jo. Za tebou jde ale další, jo, jenom když aha. Se otočíš, tak budeš mít větší šance. Oh, get no, right. Tak. Jú, zelenej šmoul. Ko zmizel? Oh, za náma, ok. Au, ty vole, blbej pse. Tíkni, jo, dobře. Craft me, help me. Craft me. Pomoc. Jak cípnu, počkej, ne. Ty jsi umřel? Ne. Tým banana se nenechá porazit. Já žiju dál, abych pomstil náš banánový tým. Ježišmarja. Oh, tady hezký věci, tady mají. To už dáš. Chci mít. Manga jsou zlo. Banány jsou lepší. On dostal takovou čočku a furt neumře, jo. Tak jako co ty jsi. BOOM! Teď ho zabije Bordra aspoň, ne? No to nevím, teda. To nevím. Takový pěkný drcený Mango. Jdu tam za ním. Tak má úplně head start, ok. Okay. Mm. Cože? On úplně sprintuje na vodě? Tak jo. Dobrá. Pořád utíká, má málo života. To znamená, že má málo života, takže to znamená, že jdu po něm. Škoda, že jsem měl jenom jeden šíp. Musíme ho dodělat. Ty vole, to je parchant, vody jsou Manga takhle rychlý. Banání zvítězí. Tak on se kutálí, no. Že on se rozjede a... To je pravda, to bude určitě nějaký tlouštík. Tak. Dělej dohoním ho, jo, musím dohnout, já bych neřekl, ne. Ale máš na to 2 minuty. No, on tam nemá ale kam zdrhnout, takže by to mělo být víceméně jakože dobrý. Já tady jako bejt tebou vyšel spíš nahoru, protože... Jo. Border. Já chci právě odříznout... Víš, jako aby z tebe nebyl nějaký koktejl nebo něco takovýho. Dobře, tak já si tady jenom počkám, chápeš? Aha. A pak... Hele, už jde. Už ví, že ho čeká špatný osud. Už ví, že ho čeká špatný osud. Už to prostě ví. Dělej z něj salát. Ty vole. Ne. What the fuck? Co je na steroidech? To Mango bylo na steroidech prostě. To bylo úplně totálně fatální. Mango na steroidech, ty vole. Chcípne, doufám, v deathmatchi aspoň. No nic, tak tohle to byly naše malý fail Hunger Games tým banana, pokud takovýhle týmových Hunger Games chcete společně s Craftmanem víc, nezapomeňte nechat u nás like, napsat komentáře, no a my se uvidíme u dalšího Banana Gamingu, takže zatím čuste, frajeři. Čau.